Martina 1.42, Siglavy Pakra Montila 11, generále Pastorela 7, generalisimus Amiga 34.13, generalisimus Ekrase 48, generále Aversa 49. Tak to je osmi střeží vedené Radkem Neslačinem. Dámy a pánové, vážení hosté, děkujeme za vaši účast na dnešním jezdeckém dnu. Budeme se velice, velice těšit na další setkání na akci konaný Národním řepčínem Kladruby nad Labem, ať již zde ve Slatýňanech, nebo v Kladrubech nad Labem, nebo v jiných místech naší republiky, nebo za hranicemi naší republiky. A budeme se těšit, že zůstanete věrní a vydrží vaše přízeň ke starokladruckým koním a vůbec ke koním obecně. Děkuji všem našim vzácným a milým hostům, že se dnes dostavili na tento překrásný den. Poděkování patří realizačnímu týmu, zaměstnancům Národního řepčína a všem, kteří se podíleli na tom, abyste se dneska na velký jezdecký den skutečně bavili a aby vám bylo ve Slatýňanech dobře. Děkujeme, dobře dojeďte domů a určitě navštivte stránky Národního řepčína, na kterých naleznete pozvánku na další akce Národního řepčína. Pro milovníky dámských sedel jenom upozorním, že 16. srpna přímo tady ve Slatýňanech na tomto místě bude probíhat jezdecký den takzvané dámy v sedle, které zde uvidíte při jejich soutěži. A já vám děkuji, loučím se s vámi od mikrofonu, Karel Marek, mistr zvuku Honza Kameník, a na závěr předávám slovo řediteli Národního řepčína Kladruby nad Labem, panu inženýru Jiřímu Machtovi. Děkujeme, že jste vydrželi až do konce, děkujeme vám, že jste přišli podpořit starokladrubské koně a těšíme se na vás zase na shledání.